Mášo? Mášo, tak jak se ti líbí můj... Jak se ti líbí můj scénář? Jak se ti líbí můj scénář? Lásko, já tě miluji. Doma si promluvíme. To nebo já. Prosím tě, takhle to vypadá, když se nepřiváže vor. Takže se ztratilo pádlo. Jo, pádlo plave, je to dobrý. Tato polha byla nazvána polhou na Zemana. Něco na tom bude. Šikovní kluci.